da provare. Ma non vieni in ambiente. Le do sviluppo la vita, c'è scritto. Ho solo il micro schiapito, si va via. Perché la tua volta, c'è già la carica, ma ti viene a fare questa volta. Però come sei richiesto? Ježeli pověm láska, to je po polsky láska. Teď jsem uměl celý ten úvodní ještě dodnes, když to půjče, tak to říkám. Měl jsem úvodní text, který řekl, tak je to láska u vás. No a tohle jsem ale naučil, co se to zcela skutečně. No, takže někdy je dobrý se to naučit, a někdy vám to nepomůže. Někdy si poprosila, aby dělá řečníka na svatě z toho důvodu, že ona byla prezidentka, kamarád byl Čech. Pozvala si samozřejmě svém rodinu ty věci a chtěla po mně, aby ty informace byla toho technického charakteru, když to zase nedostáte z toho, které jste nějaké informace, co jsou tady mít. Tak já jsem se tu ve hnusel nějaký test, který se chtěla moderovat. Myslím, že vedla do té zkazy, které jste přepsali, já jsem se třeba fonetický, naučil jsem se na toho hodnovat. Dnes si to nebo nepamatoval, ale řeč naprosto nepodobná v řečtině. A já jsem se toho odpěstal, a jsem se to prostě odpěstal. Thank you.
tady nějakou průkaz pro hladu? Jakou? Jakou? No tak dobrý, běžte. Thank you.
potrebuješ sebe si zrieť. Ne. Aha, tak. Stalo, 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 st
Opakuji dnes ještě naposledy.